Ty jsi zmínil divouky devadesátky, no. to je takový takový termín, který asi je tak jako všeobecně vžitej. Jak bys třeba popsal to, jak se to změnilo od té doby a jak je ten zločin dneska, jaká je ta doba za posledních 20 no, let? No jednak se to změnilo tím, že ty, ty zločinci, chytří chytří pochopili, že brutálním násilím, si míň vyděláš, nezískáš moc a seš ještě v ohrožení, že zavřou. Ty chytřejší začali dělat podvody, velikánský, miliardový, s lehkýma topnýma volejema, s, rumovou, s rumem a podobně, čili na daních jako. A zároveň si začaly tu moc stahovat k sobě. Čili eh, dneska už na tebe nepošlou pistolníka, pošlou právníka. Že? Já když jsem... Já jsem jednu z posledních reportáží v pořadu na vlastní oči ještě dělal o jedné lékárně v Hlešovicích na Praze 7, která vykazovala pět tisíckrát větší prodej nurofénu, modafénu a všech těch prášků, které se používaly na výrobu drog. Vlastnili Rus s manželkou, jo? měli tam českou lékárnici. Hmm. Je, asociace lékárníků tam dělala kontrolu. On je vyhodil. Um, já nevím, kdo tam všechno dělal kontrolu. Bylo jasný, že ten zásobuje těma práškama jako obrovskou vařínu, ne vařínu, továrnu. Hmm. Jo. A pak mu to zavřeli, aspoň teda, když už to, a nás upozornili lidi z toho vnitrobloku, že si tam pro ty prášky už jezdí rovnou ze zadu autama, nakládají velký bedny a protože bylo léto, a nevysílali jsme, tak jsme měli čas, tak jsme tam 14 dní fotili. Já teda ne, šo? protože když se vám objevil, tak je to propálený, mm. ale... Nafotili, nafotili jsme auta, SPZ chlapa, který tam nakládá brdnu s nurofénem a tady mu kouká revolver zádu z kalhot. Čili bylo, jasný, bylo to jasný. Hmm. No a já jsem to tenkrát vzal a šel jsem zároveň na protidrogovou policii, aby oni se k tomu vyjádřili a zároveň, že máme tuhle tu tu, tu, tu dokumentaci a že teda eh, jako by bylo fajn, že Samozřejmě s tím počkám, že teď nevysíláme, až oni třeba ten případ někam dotáhnou. No ale čekal jsem měsíc, čekal jsem dva, čekal jsem tři, pořád jsem tam volal, oni to pořád nedotahovali. Já už jsem to musel odvysílat, tak hmm. jsem konfrontoval toho ruského majitele s tím, že mám natočený tohle materiál. On samozřejmě říkal, to je všechno léž a to, to je tady jako jenom tak xenofobie, že jsme Rusové, tak se nám chtějí pomstit, ale měl jsem jeho vyjádření. Podvyšil jsem to. No a druhý den, uzavřený, přišel dopis od jeho právníka, že chce za poškození dobrýho jména od televize 2 miliony. Hmm. Jo. A to je hořký, když všichni vědí, že je to mafián. Eh, nikdo s tím nic nedělá, jediná televize něco udělá hmm. a on si ještě na nás vysoudí jako peníze. Takže jsem šel znova tenkrát na tu drogovku, dost jsem se tam jako rozčiloval. No a oni se nás pochlapili teda a během asi tří neděl ho dali do vazby. To už jsem věděl, že že poškodila mu dobré jméno policie a ne já. Pak v nějakým rychlým řízení dostal šest let, tuším, jo. Ale tím chci říct, že on neposlal byl to mafián, ale neposlal pistolníka, poslal právníka. Hmm. To je daleko lepší dostat ještě z nás dva miliony, než se potěšit pohledem na to, na zbytýho klímu někde u popelnic. Jo. No a pak tady, byl, pak tady byla <coughs> figura typu Krejčíř, který sice právníky měl, dělal taky ty velké no. obchody, ale zároveň byl skvělý příběh, že nebo taková ta zmínka v tom podcastu, jak prostě někam příběh v uh, nějakých žabkách, v kraťasech a začal tam střílet na nějaký, no, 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 na no nějaký, na nějaký pakistánce, pakistánce, nebo na koho, že jo. Který prostě ten, to, ten dělal oboje, tomu to bylo všechno jedno, mi přišlo. No, protože on jako měl jako rád, když je v akci, že jo, hm. zároveň. Čili, Vě, většina těch mafiánů, na který já jsem narazil, tak spíš se snažili jako to řešit bez rizika, bez násilí. Udělat si respekt, jako, že někoho zbijou, je pro výstrahu všem ostatním, to jo. Hmm. Ale eh, respekt je to správné slovo jako pro tyto lidi, to pořád opakují, musíš mít respekt. Ale, eh, ale snažit se tomu bezprostřednímu násilí vy, vy, vyhnout, hmm. jo. Když to ten Krejčíř ne, no, aspoň od těch lidí, který jsem spovídal, i jeho blízký spolupracovníky z Jižní Afriky, on to násilí jako měl rád. Já jsem poslouchal tu no. epizodu, tak to vypadalo, takže ten člověk jako vychází z poměrně menšího města, někde na Moravě. České Těšín. No. České Těšín a poměrně se rychle se vypracoval na jednoho z největšího gangstra jako v České republice, že jo? No, Poté no. nějakým záhadným způsobem se mu podařilo zmizet na Seychelles, když to vypadalo, že ano. tady s ním jako, jako padne. A na Seychelles mu po dvou letech začaly být malí, že jo? A najednou no. na, na potřeboval do, do Jižní Afriky. A připuji, říkal jsem si, to jako, co to je vlastně za ty osobnosti, které dokáže takhle jako se rychle adaptovat na nový prostředí a stát se gangstrem i tam, že? On, protože on není jenom ano. český gangster. Ne, on tam byl jeden z nejmocnějších gangstrů se stal. Jako. No. A opravdu jako tam se ho báli jako všichni, jo. Čili, um, je, ale zase je to tím, že on zabil nebo nechal zabít tam pár lidí, že jo, jako hned. Jak, který taky nebyli všichni čistí, samozřejmě. Hmm, hmm. Ale tím si říká zase u toho slova, respekt, <laughs> jo. Čili on jako tímhle způsobem, když nám ten jeho spolupracovník jako líčil, jak prostě Krejčíř unes bratra dílera, kterým zmizel s nějakým, nějakou dodávkou, tak s, nějakou, s nějakýma drogama nebo s kontrabandem, a a s penězma. A konkrétně on? Ten díl z, z, zmizel a on nechal toho bratra uníst jo, a mučil ho míst. a vlastně mu políval hlavu horkou vodou, jo. Hmm, hmm. Čili on na to nenechal na těch svých jako vojácích. Hmm. On to dělal sám a to si myslím, že právě e, bylo to, že toho asi odlišovalo od těch českých jako ostatních mafiánů. Líbil se vám tenhle podcast? Pokud jo, tak klikněte na odebírat tam, kde jste ho zrovna poslouchali nebo kde jste se na něj koukali. Ať už to byl YouTube, televize Seznam anebo nějaká vaše podcastová apka. No a když už jsme u toho sledování, tak rovnou můžete jít na náš Facebook nebo Instagram, jsme tam jako broadcast.cz a tam dáváme vždycky nejnovější informace, nový hosty, a to zákulisní info a tak dále, takže se určitě vyplatí následovat i tam. Moc díky a mějte se. Čau.